Bročky. Hezky. To je pecka. A že vidíš, že Danfludo vypadá připojení, tak už vím, čím to je. Aha. Kamo, ten jaké má oči, ten černoch? Ty kokos. Dává si to pecky. Je sekira, není tady policajtka, tady není, že? Ne, půjdem na zeleno, tam vyberem militárku, jdem kluci, pojď. Počkej na zele, jo. Tam vyberem ty militárky a já tam zkusím SKS dropnout na vestu. Jo. A já když běžím furt rovně, tak já mám možnost furt najít, vole, kámen, vole, to je bullshit, ty vole. To je hodně velký bullshit. Zombici tu jsou, ale jakože by jich bylo extrémně hodně, to... No ty hordy, co slibovali, tady nejsou. Ale mám holoside na crossbow, ty vole, to docela jako... Já to zkusím do ruky, jestli s tím nezaměřovat, ukaž to. Dobré, ani textury tomu nenačetno, dobré. Hlavně, že GTX 970, ale tak dobré, Daisy. Vím, že to není grafikou, že? No. Jako musím říct, že Daisy na plné bomby je nadherná hra. No to jo, ale... Sice až to... úplně, až moc nadherná. O malovankách hovado, což je docela bullshit. Ale s tím novým renderem a Directem 11.12 by to mohlo být docela top. Ale zatím to je... škoda komentovat. Na CryEngineu, ale... No, za CryEngine nepodporuje obrovské mapy, že jo? Na piču, no. To je na kokos. Jo, ještě hippie za náma přijde. A první komák se ozývá. A bič, hezký. Everybody, call book your name to chat now. Jdeme. Market. Ale abych si užil trochu Daisy, vole mi tak ve 12 večera bych pro vás přijal. No ne co, ale ano. Ne co? Já nebudu mít furt ostoru, že pro mě jezdíš pozdě. Jasné. Jasné. Ty děcka, co pláčou ve školce, vždycky tě pro ně rodiče chodí jako poslední. What? Tak si jak... To co to přirovnáváš jako? To vím. Čauko. Čekám jako poslední. Čo, to nevadí. No tak to nemůže brát, ale Market, nezapomeň, že vždycky, kdy já přijedu, jako poslední sice, tak potom ale praské konfety, buchají petardy a tak, lidi řvou vlajky, vyvěšují červené s černým. Takže jako Market zase to má svoje výhody. Kormen dorazil, vole. Jdeme. Jo, na publiku jdeme na zelenou, hippie, where are you? Vlevo. V černě jsem. Kde jsi? V černě. Utíkej do myšky na hippino, jo? Jo, ale idem tam polku cigy a hned utekám, hned 10 minut som černý, či zeleně, za 10 minut som už v tomto zelenu. No, Gagarin, utíkej, prosím tě. No, čo? No, však tam je militárka, já potřebuji SKS-ko, ne? No, ale půjdeš první, já jsem přes piču, tak my jsme tady rovnou myškinu. Já to mám vypočtené. Ty vole, to je pěkné. To jsou bez taky ode mě, vole. Tak zaběhni toto udělat, zaběhni pivo otevřít, jakože... Jakože achievement, vole, famous Achievement. 5+, puk. 5+, vole. Mě zajímalo, co bude... Už mi píše i Winter, je snáďa. S Winterem se nebavit, bo on je klamar jak svět. Asi je její foto? Ne. Ale mně se líbí to, jak úplně máš ty listečky, ne, ve vzduchu, jak poletují, víš, jak váška, toto, no, jak vlezeš pod vodu a tam máme ty listy ve vodě, víš, jak... Jo, proti váška, minus 30 FPS, vole. Nejlepší je, jak máš 40 FPS, vidí full gira, vidíš, naběhne na tebe, začne ta barva střílet, najednou 10 FPS, pak ti zazní taková úplně pěkná písnička, úplně něco na způsob na Tatru Sabiská, tam pak You Are Dead, úplně vykucené to mají. Bez Wet Bloody Foxy. Něco? Ten na skateboard, jo. Ale počuji. Teď jsem ho viděl tak. Máte vole ono zapl hacky. Jo, to je speed hack, autobaterka. Já Tuličkovi nebudu nic říkat, bo... Ten nám na banána, vole, ani nemrknem. Nebo už jednou jsem dostal banán. Ten je můj. To je můj, já jsem ho viděl první, jo, daj mi ho tam. Danflut. Vůbec tě vypnu, už vytahuju mačetu. Machete, El Case Immunitas. Co to je?
Počkejte, já si udělám backpack, kluci, moment. Chcete někdo backpack? Já si udělám improvizovaný backpack, jakože je to. Udělej si top improvise. Ukaž to. Tak, mačete. Jo, Že? to je dobrý. Oni to tak včera dosti dělali, že oni si nám popejláky dávali dovnitř. Tak větší ne. Větší koš. Vy to tak neděláte Dan Flude s mamou tam u vás v Praze? Tak ty vole těch 5 kilometrů od Prahy. Ty vole, tak to je docela, tak to je kousek od Prahy. Tam je dobrý okruh v Mostě. Jo. Kalinem nad Brnem? Co to bylo? Já musím tohleto. Ježišmarja, ty vole. Ta Daisy je úplně taká klikačka, vole, zajímavá, úplně zaživná. Takový Hearthstone trošku. A i vyberte klasy můžeš, třeba můžeš být freshkery celý život v černou. No, Co na párky, už to máte naplánované? tu kterou party? V tom Brně? 19. No mají to vyfarané. Ty mě tam nejdeš, nebo co? Přemýšlím nad tím. Oni mě chcou vyholit do hola a to mi nešmakuje. Když neustáš, že všechno... Sice 8 versus 1 si dávám jak v Daisy, tak v Realu by to nemohl být problém, ale tak. Ne, uvidím. Ale s Bohumínem mi psal Swepper, že chce jít, že by se mnou jel vlakem. On zase naražil na to, že by chtěl jenom pro nás 2 kupé s růžovýma zaclonama, takže to je jasné to je. Ale uvidím, ještě mám týden. Swepper běžíme do Brna, kurva, děje se, už se v piči z toho. Do Zelena už běžíme. Marko, co ty robíš? Dívej se na moje teplaky teď. Nebo mi donesol dneska, tam máš chladičky. A kdo to je? Ty vole, já už jsem myslel, že to není Booker, vole, už jsem do něho šel pěstma, ty vole. Tu tady vole, Já jsem, bo ty jsi měl ten talon, ne? No jasně, tak něco si to poberte, vole, jestli chcete nějaký píčoviny, jo, z toho. Počkej, tak udělej si to, ne? Čekám, mám baťoch na zádech, ten klasický. Ten revolver je lock and load, nebo ve Ne, srdci? prázdný. Ale tak já si vezmu, já nemůžu vůbec. Vem si ho. Já jsem ti to říkal, vole, co vezmeš. No. Já jsem neměl sloty, teď už mám. Já se nemůžu stavit. What the fuck? Jdem. A Booker, jak hodnotíš revolver v Counter-Strikeu? Píčo, to je cipovina, vole, jak... To přidává Insta, je to pravda? To je takový AVPčko, no, ruční, vole. Ale tak na dálku to dává tež také bomby? Aha. To má přes jej, To je sračka. dáš hlavu, vole, na 50 metrů. To je pičovina. Nevadí. To dají buď do piče, nebo to nerfnou. Bo to je blbost, Víš, aby jak to dával také bomby. to se chodí ne na mic ávem, vole, ale za revolverem, vole. Bo on rychleji přebíjí, že? Nepřebíjí, to střílí strašně pomalu, ty vole, ale prostě... Říkám, na 100 metrů přes něj dostaneš palici, vole. Tak oni už rovnou do Counter-Strike můžou dát luk, jakože tam máš jednotku Gigant francouzskou a on tam s lukem bude běhat loveckým, víš jako. Ne, oni tam dají zakňaktel, vole, za chvíli. Aha, já Stargate, vole. Konečně online. Díky Konster záflow, teda zádone, brácho. Halo. Ty zase volal s tatou, že? Ne, mama mi volala. Ne, asi ne. Ale ako... Neviem, teoreticky by som mohol, len... A mi zdá, že teraz mám trošku lepšie FPS-ka po tom peči. To je někdo Beach, Cargo Pants, jsou tady vyhozený. Beach, Cargo Pants? Beach, na beach, To jak tam máš, tam jak máš banany, ananas a ty tropické palmy na tom? To jsou beach, přesně tak. Ukaž, tak ty chci, Už je někdo ujebal, dívej se, kde je? Dan Food, sundavej to. Pojď sem. Kde už mě ujebal, dívej, já řeknu, já si beru a dívej, ten už s tím běhá. Ty pičo, to je Warrior. No, já si počkám, až tě někdo vypne, počkej, já to vyberu a ty pak budeš plakat. Kormene, dej mi to, prosím, a já, jo, čekej tiše. Čekej. Nechci to, už mi to zabral, už to nechci. Už to je propocené vůbec, nedávej. Propocené. Bradlavý, vole, proprděný, kámo. Spadlo Daisy. Dělohra, pecka. Už to spadlo, už mi nedávej nic. Kamo, já nevím, já když zapnu a vypnu Daisy, tak mi vyskočí nějaký error s grafikou něco. A nevím, jestli to máte. Nemám. Potom, když mi začíná logo BI, tak mi tam vyskočí smrt obrazek a začne to blikat a Dean Hall Production, piče nevím, co to zapnout. Taky nevím, co to je. Kdo je Dean Hall? To je nějaký Serb, nebo něco. Taky nevím, To je šmečka vyjebana. No, je to nějaká hepeš, pojebana.
Teď jsou nějaký sandále, Marko, nevím kolik je hodin, počkej. Jo, granát, ty 38, kokot. 40. Jaký máš? Granát klasický, no. Kolik je? Teď jsem ti to Já, řekl. má, Kolik je? 738? A ty já mám flashlight a i dymovnicu. pak už jedeš přestupy, Marko. Zase jde popíjať. Hippie, jo. Hippie hraje s nějakým hráčem na servu jménem Žebrak. Žebrak. Market, jako já ti furt budu zjišťovat autobus, ty vole. Pozdrav holky, a jak mi budete potom volat, tak já řeknu, že jsem pil pivo a že mi je špatně. Čurák. Jsem dojebal. Dobře jsem zajebal, Market, ne? Kolik tam bude holek, prosím tě, já se tam stydím jít. Kolik? Já tam jdu kvůli pivu. Já jdu kvůli, no, pivu. 743 a pak jede 39 a 1803. Jo? Tím pojedeš? Hello, are you Frenchie? Are you Frenchie? German? Frenchie man, hello. Can you Jo. to me? Hi, Frankie. Frankie. Vypně to, já se pojím. Co je, kurva? Hands up, man, please. Hey, hands up. Normálně. Jo? Je minus? Já jsem se na něho taky chystal, ty vole. On má sportra, kámo. Ve 45 a v 18.05 Market, takže žádná ta... Piče, ty jsi měl dobře ruinet, kámo. A co měl jak on měl třeba MP5 nebo něco? Sportra, vole. Ty pičo, nula, skurvena. 5 ruky hore a on ho vypnul. A dobrý Akorát, že přepadavač. došel zombík, ty kokot. Takový Mr. Potato, pičo, taktik. Takový ten Trošku, vole. Potato Man. Hippie, zapni stream a budeme mít kvadra. Dal ti jeden hit sportem, tak to je, jak kdyby tě včelka pičo napalila křídlama ve vzduchu. Ale nejde vyhodit. Public Conster. Počkej fuku, než se desí. Kdy jdeš potom jet? Tady je rák, ty vole, nevím. a A kde je 102? do prosím tě? Škorpiona mám, ty vole, zásobník. Do Futura 102, to jsi viděla kde? Kurva fix, vole. Tady je zombíku teďka jak píča. A 108 ti jde Já mám jako škorpíka, ty vole. 50 Chceš škorpíka? a 18.00. Chceš do škorpíka s Jo, dvoma kamo, zásobníkama? škorpion je top, to chci. No, mám škorpíka s dvoma zásobníkama, vole. Tak to je top, to bude moje druhá láska, budu ji říkat kreveťák. Vilhema, vole. Wilhelm Meinheim. Devítkový nemám. Mám já 40. Hippie, dělej ale. Já mám please wait food, pičo, co je? Aha, já jsem těma na milita... Dobrá Mám aj hra, Foxy, dobrá. aj Winchestery. Mama. Ne, po mně jde zombík, ty vole. Kdo to střílí? Já, vole. Jsem třeba zabít zombíka, vole. Kokot mater. Tady já potřebuji peníze a už mi štípla peněženku. Tam je Ježíšmarja. On měl MP5, ty vole. Všechno ruinet, kámo, batou. Všechno ruinet. tak jde a vidět, jak má dám moc jenom furt náboje, aj. Ježíšmarket, já to mám v tom, v pracovní taštičce. Plate karírka, ruinet. Pověšenou na tom, na věšaku. Ať přestaň, vole. Na věšaku nebo na to na lavičce to je. No buď nervný, Market. Nemáš to ani pověšené na Máte, se spěchám. Nestínu, chápeš? Kurva mať, pozor. No to nestihne určitě. Au. To Ruinet úplně celé, vole. No, kurva. No, No to je, vole, tady by byla natržená ta jeho koc, vole. No to je, vole. Já jsem to nechal v autě. Ty pičo, Co myslíš, proč jde do města? kde to máš? Proč já jsem to dával domů, kurva, počkej. Já jsem právě chtěl dát vypínačku, ne? Ale ty se zrovna vypnul, vole. Jsem se tam plazil, ty vole. No, protože mu mi řekl, ruce vzadu. Návodu a... A keď chceme mít peněženka, co ty? Tak to je v piči, já mám love! Kurva! Piče, kdo má babu, tak nemá love, vole. To je pravda. Se, vole. No to je tak. Tak víš, že dostí. Kurva, chudák mé za všechno může, vole.
Tady je... Dane, nechceš tu NPC? To je protože tady jsou náboje do Mosina, Mosina jsem vyhodil tam, pak mám škorpíka, tyhle. Je to možná Konstore. Co je? Kde jsou ty miliony? Jaké miliony? To ti státí Do čeho, do Mosina? korun na bomby. Ale do MP5 mám 2 zásobníky. Já si mám jenom 10 korun. No. Marko, ber si ty peníze a... Tak jo, že právě ty si chci vzít. Kde z toho vyplý u Guardhouseu, negra? Ne u Guardhouseu, u těch ubikacinových. More, tu je TTS, dění. Běž, prosím tě, na tu tramvaj. Já mám G-reakci, jestli mě zase někdo vypne a budu brečet zas. Tady je další škorpík, ty vole. Víč. I need the weapon, Čekaj, ti dám toho škorpína, vole, ne? Super, Kurva. super. Já tu lutím ještě ty baraxy. Mám 2 granáty do piče. RGDčka nebo ty trapacké ruské? RGDčka. To by měly být ruské, myslím, RGDčka, ne? Počkej, Ten to ho tam zavěšu. To je on, ten partizán Sovět, no. rozbombardovaný? Postavička k ormání, vole. Ty Berďo, bracho, ten je jinak vyfulený, ten je... ten způsob má pěkně na sračky. Ty vadí, kolik tam má Supersonic, vole, těch. Ale to je taky všude ty náboje, ty vole. Jo. Stupňů. Marko, já jsem co 4, chodící, teploměr? Kurva, 4 stupně jsou. Jak to víš, ukáž? Protože to vím, vole. Máte, sedm jsem za bundu. Není to internet, tak... Třeba zimní, vole. Normálně chmi.cz, Jaký čeho to je Český hydrometeorologický institut, tečka české stránky. Ostravu, jak chci vědět Ostravu. Nie institut, ale úrad. No, 1 stupeň je. Ty vole. Nevím, co si máš vzít, vem si třeba teplakovku. Šustákovou bundu, vole. Nechci už ty kalhoty, vole, trapné je. Zombik tu chrčí, kde je, pizděck. Dívej se, jaké buty mám, jaké buny. Vypadá, vole, jak protitanková piče střela, vole. Ja Hej, mám tady aj... někdo vyhodil granát, dívej, jak to tu je rozbombardované, to musel granát mrdnout. Mám aj drát, takže mohli by sme Kde máš tu potom zbraň, where dropiť is toto. your opinion, my friend? Na, tady máš Škorpion. škorpíka. A tady máš zásobník. Tady pod sebou. Oh la la, blěď, I'm lacking note. Škorpion jsem. Tady je, vole. Tady jsou 2, vole. A tady ještě s tím zásobníkem. Jo. Aha. Som pustil streama, ja. Pecka, takže Tady je, kvádra. tyhle, tady je speedloader do SK, Piči, jak jsem nabitý. Starý, já můžu teď vypnout celý server. Na jednu rádu, kámo. Gaben AVP, vole. No, Dolven Power, úplně. Jo. Ten do myškila, nebo počkáme na toho? Ventrilo kukurica. Choďte. Tak jdeme na smrt. Zajiste. Nebo to moc hardcore. Jdeme na myškilo nížinou. Zumboj ti nahaní. Mám ho vypnout, šulina. Doleva to stoč. Půjdem s potkem. Pojď, Danfood, davaj. Na čáko všem na Twitchi, čáko, jak u Bukerise, u Hippieho, u Fluda, tak i u Psychopata. Co zas chceš? Marker mě nahání zombice, jak ti mám zip, ty vole. Marker, jak ti mám, ty pič. Normálně mám dost. Já jsem měl lepší zastřelit, pič, jak jsem dneska dostal tu zbraň. Marker, jak ti mám ten zip spravit, prosím tě, když je. Hajzle jeden! Jak to mám udělat, jak to je hryznuté, můžeš mi vysvětlit? Aha, ty vystřelíš, že mozi nemáte, jak kdyby si vystřelil metr ode mě. Dobrá. Pojďte se někde schovat, já musím babě spravit zombika, bundu. Bombika. Jo. Takže koupíš bundu, víš, máš za to. Aha, a těch 12 ve skříni, to je jako co, to je papír? Marko, nejde mi to. Tyhle, to je strašný šulina, ani babě bundu nekoupí, vole. Mají vole 12 nebo kolik, a 56 padů bod, to ti přijde málo, Bukre? Mně to nepřijde málo, té babě to přijde málo. No, očividně. Market, nejde mi to prostě, ne. A ty je tu bundu normální, do piči. Co je to normální bunda, kurva? Já nevím, co normálně bunda, ale víš, co dělám? Já teď zaberu a jak budu ten zips, tak pak mi vyhejtuje, že jsem mi rozjebal ještě víc tu bundu. Dívej, Market, jak točím. Nejde to, Market, nejde to. Ťahaj dole, netlač. Meter. Market, ty jsi nervní. Já ti jenom přeju, jak ten apple pie, vole, co tam pečeš, vole, tak ať, vole, buchne, vole.
Počkej, chvilku, ani musím spravit tu bundu. Ťahaj dole, nehore. Market, jak můžeš takhle zaseknout zips? Já jsem to v životě neviděl. Nic, pustíme Kormenovi hit pod papučou, vole. Tam nejdu, víš co, vezeš mě. Já to jebem vůbec. Marko, nejde mi to, dívej, protože... Tak jak to mám oblec, to asi, jako Tak jsme jinou. Hnědou, žlutou, tam máš zelenou, černou, druhou černou. Mám hnědou, mám tu černou, mám šedou, mám druhou šedou. A oni všechny hnusné. No, Jo, tak to je málo problém, bun. ona ne, že by neměla nic Baba, na baba, sebe, ono je to všechno hnusný, vole. baba si robí prdel, Marko, nejde mi to fakt, dívej, to je, nejde mi to, já nevím, dones mi nůž, já to zkusím rozjet. Tak tahej. To urveš, dones mi nůž. Musíš Dívej, dole co dělá, ťahať. dívej, co dělá. To je jak mluvit do stěny s maltou a bramborama. Marko, to rupne, ti říkám, rupne to a ta bunda bude ve sračce. A To už už je se ve stalo. stračkách. Baba si robí srandu, bo ví, že Twitchu, tak to robí. Dělám srandu. Ze všeho. Že mi nedožme novou bundu. To není sranda, to je vážný fakt. Danford, mám tě zajebat? Jdeme, nížina myškina, bum bum, jdeme na to. To mi nestihnu nic. A jak volíme ve minu bundu? Já nemám. Ty vole, tohle mi doma, vole, tak se jdu zabít, kámo. To nic vezlim. To bude s každou jednou. Nevím. Ještě, že budu bydlet sám, ty. Vyspat se tu můžeš, najít se tu můžeš, ale zarec ráno. Baba, nervy, no. Jdeme, už jdeme na Všimli jsme si. Takové decentní jenom, lehké. Abo respektive skoro som si nevšimol. To blejsky idú jaké náboje? $308. Tak Do Blazy jsou Winchesterovky, no. A mám 40. Nice. Ale kde odložím raka? Danford se mnou běží do té nížiny na myškino bomby. Sakra. No to nič, opadieme ruky. No tam běžím tak nějak vrchem, vole. To nám chybí Booker, ne chybí. Čeká, no, běžím. Já jdu jenom... No, já jdu horem. Takže až ho vypnou, tak zarobené. Já mám... Jdu tady na rušku, mám si koupit cigara, nevím, kde se ženu potom. Ty vole, tyhle problémy bych chtěl normálně Markér, já bych chtěl být babou a mít vaše problémy, fakt. Já si nepřidám rohlík, kurva, s česnekovou pomazánkou, zapnu si Daisy a on to pičí všechno, vole. Jednu lepší než druhou. Já Ty jich máš 15 a máš ještě lepší než tu patou. na pesky, stará, druhé 3 roky stará, až se to rozbité. Tu novou bundu prostě. Ty pičo. Já Kormen ne- má, vole, nervy ze železa, vole. Ty pičo, bracho, já kdybych nedělal od slámě, tak já už jsem na kapačkách asi. Marko, vem tady máš dívej, to je pěkná bunda, vem si. Není v tom zima, vem si šaleček, rukavičky, toto, kavičku, no vidíš to tak, aj boty se ti nelíbí. Hlavně, že máš zada špinavé od stěny, nevím, co to dělá. Takže to nebude len nová bunda, to bude nová bunda s To botami. bude celá Ještě budu kolase. muset vymalovat, vole. A k No, tomu asi bude jo. treba nejakú peknú kabelku. Market, to nejde spravit. Market, já když zarvu, tak já ti servu celý ten zips. No, urvu, a ta bunda bude zničena. Takhle je hryznutá, no, takže rozdíl jaký v tom je. No žádný, úplně na piču obě dvě. Rozťahni ten zips. Ten bežec. Nejde Nožničkami to. alebo To je dačím. taky to nejde, to je taky skurvený zips, že to nejde. Dobre dáš, mámo. A ještě psá mi radí na Twitchi. Dobré, vůbec, dobré. úplně. Nebyl. Šanony jsou tam?
Musím začít zeptat, víš o tom. Levejte. No ale Dan furt žije s chlapama a nemá také starosti. No to stačí zeptat, víš, než to hledat. A tak drbnu do mě, ne, kurva. Marko. Mory! Nemám, vole, normálního chlapa, který by mi mohl spravit bundu. To mám tím, co se doví. Ale však to nejde spravit, ježišmarja, ti to říkám už po 10, Marko, to nejde Větrek. spravit. To je nic neřešitelné, vole. Hej, to je taky zips, který nejde roztáhnout a Market, to nevysvětlíš to. Nevysvětlíš to, protože ten zips nejde spravit, protože to je taky zips, že ho neroztáhneš. Ne, ale Market je přesvědčená, že to spravíš prostě. Že já mám sílu jak Wolverine, mám adamantium v krvi a bomby. Market, dones mi kladivo. Já ti něco ukážu. Dones mi kladivo, já ti něco ukážu s tou bundou. Teď už chápu, proč jsem sám. Proč nemají zimní bundu, tak řeknu. Je to v píči prostě. Já si chci normálně zabít za meta, ty vole. Já uvažuji, že dám F11 a zase determinuju v Daisy. A na balkon si půjdu zapalit asi kurva chlupy od mačky, abych to strávil. Pičo, teď si zapálí tu krabičku, vole, celou. Trochu nevím, ale jako, já jsem nikdy neměl takovýhle problém. Nemusíš se omlouvat, Marke, to není ostro, já to beru jako. Ten zips nejde spravit, no tak. A na co potřebuješ do hrušky? Budou tě po mně něco chtěla. A jde do piče, vole, mi dluží talíře, vole, tak kurva. Přestaňoval mluvit o mých kamoškách, jo? Takhle. Mete, že ses opovážil, to je dac. A ještě na piči, na Twitchi. No tak to aspoň nějaká kulturní vložka, aspoň to není lidé, vole. Ty pičo, já je blěč. Já jak pojedu pičo autem, tak já to napalím do první lampy ve 100. Jako nemocná máte, tak tě zabiju. Já se o tebe postarám, lehneš si, vezmu si tě na hrud, pohladím tě, dám ti To bylo čajček. první světové, ne? Market, ty si zase rozjetá Market jak motorová pila, kurva, která se nedokáže rozlamat do ocel. Promiň, vidíš. Já ti ji potom spravím, ale... Já už jsou tam taky teďka. Já nemůžu za to, že máš také emoce, Blížím já se taky od to tak V3, prožívám v Daisy, jak mě vypnou, taky to ve mě pumpuje, že bych nejradši zmačknu svět jak konzervu Jsou pafazolu. napravo od vás, tak bacha. Já jdem do pytlače první, ej. Ano, ten typek s tou šílenou borkou streamuje, akorát nemá webku, což je škoda, vole. Co to je piča, že Fulgir mu dá tam zombík? Jo? What? Tak to bude zajímavý fight, jakože... Tu je, vole, zombík napravo, dívej, vole, Napravo, budeš je- vehr. je tam Budeš běží vehr, tak, vole. Ještě mě už německy, Marko. A tu je další, dívej. A už jde na nás, ojojoj, a druhý, třetí, čtvrtý. Kamo, nestřelej. Sorry, a je to tady, vole. A jsme v píči, vole. Prý já je odlakám, Já jsem ten s tou tortilou, tak nestřel. Hele, kapacitka, ty piču, olivka, jasný, tak pojď. Mete, černo. Bravo! Dobrá, jdem, já to letím. Pojď sem do piče, pojď sem. Vole, se zlek jak Na do piče. Mete. Oj, tak pecky. Jdem lutit, ty se stejně na fudilvo. Tak vím kam chodit, ne, do piče. Plus odkaz, tak si najděte Mete to Corman, ty vole. Jako kdo? Ale to se ptají u mě na chatu, to jsem střelil já, pičo, po kamo. zombiku. Pohodě. Hej, jako ty tam střílíš jak psychopat, ale ti zombici jdou po mě, jako, takže vy to máte jinak vyfarané. Vyšel jeden po mně, ty vole. Piču, Aj, těchto- blěď, dostávám, ojojoj, matky, kokot, že? Pičo, kolik těch zombíků je, ty kokot. No, ty kokot. Ajaj. Tady je stan, kámo. Teď jeden hit a krvacím. Tady jsou dva stany, ty vole, v té půlkulaté, kámo. Uděláme dva základnu? Uděláme improvizovanou základnu? Ano, uděláme improvizovanou základnu. Piče, A, je. Skorpion, jaký damage? Tak ten si dává jak pan. Akorát, že já jsem trošku píče, co tady zavřený, 15 rána, jenom nohy jsem mu rozkřupal. No, ty kokot. Ještě to jsou ty hordy, kámo, tohle. Ty tady mi nechtěl někdo vypnout, tak mě vypne, vole. Po mně do 4. A další? What the fuck? Ne, ty kokot.
se ne? To se nedá, ty koko. Ty vatí, nebo ne? Pojď za mnou, já nemám... Běž. Potřebuju jít. Bajum. Tady je co? Tady je AKčko. Jo, no. Nejsou, no. Dobře, jsem tady. Allah Akbarli! Tady je další škorpík, ty vole. Já potřebuji munici, já jsem vyplýtval všechno na vaši ochranu, hoši. Ty jsi měl další zásobník, ty vole. Hele, už nemám TTS, už mám gorku, jo? Jenom to radši říkám. Ty. Ale je samostatná, to krade moc vypjata. Tady je AKSO. Co tady je? PUčko. Damage, nevadí, hodí se. To tady, další PUčko. Tristinovi, nevadí. Ne, ty kokot. Si piče. Já mám taky pás do SK, já mám aj náboje do SKS. Mám 4 náboje ve škorpionu, more. Tak to Hardcore, se špičí trošku. Co tam jde za naboje? Oj! Ano, 380 jak do raka. Do Makarova. A zás po mě zombici, hej, tato hra byla stvořena proto, aby mě to trolilo. Tady jsou další náboje, počkej. Tady jsou ty sniper rifle. Jsou ty vole 939. To jsou... Já mám SKS náboje. Kaštan. Tady je ta helma, vole. Kámo, mám pro tebe zásobník do té MP5. Tu ještě máš. Dane. Jo, to dostane. Tady To je za AK. zásobník S. 9 mm. Ty vole, tady toho je, ty kokot. Tady je kaštan, kámo, aj. Gaštan? Gaštan. Kaštanovič? Gaštan, škouf, aldimič. Tady jsou Bля. PUčka nějaký. Pízdě. Vornovej PU scope na SKS. -ko. Tak to mi vem, já mám to SKS, Mámo. vezmu. What? Tady je tortilla, ammunition box tady je aj, ty vole. Pičo, kamo, ti zombici, no mé Další psychopati. tortilla, ty kokot. Další škorpion mám. Teď už ladím ty pičo jak pán, ty vole. Úplně největší Fulgir s Mosinem, jak druhá světová do pičo. Ty vole, kamo, no mé, to je psycho tady toto s těma zombikama. Jsou nějaký shotguny, ty vole, dáš tady AK. Co dělá kukuc? Tady je taky SKS. Mačko, co robíš, tebe hrabe na hlavu? Mám SKS, ty vole. Už beru SKS. Aha, tu munici mám. Oh. What? Co to je za Kamo, ale SKS-ko nejde nabít, vole, co to je za Jde? bullshit? No, on je nabitý normálně. To je pičovina, ježíšmarja. Hej no. To je sračka, Oh, ty shit. vole. To bylo já. That's myself, fire. Open. Ale ty vole, Roger to that. Give me the medic. jsi mám zastřelit, ty kokot, vole. Ne, to se ti dá. To ne, to dělá tak ty zvuky, ty když vystřelíš na 300 km, tak A to proč dělá... se mi kurva zaprášilo od nohy, vole? Aha, tak to byl troll. Já mám taky tu helmu, takovou tu tady je ty vole do devítky. Díky závolo, brácho, brácho. Já vyhodím škorpiona, najdu zase mi do raka. No já jsem pičus. Kde ten škorpion? Máte někdo škorpiona? Tady je, já mám Foxy, Škorpiona, ty Hej, vole. granát, brácho, já mám granát! Kokot. Já mám do granáty, ty kokot, tady je SKS, tady se to pičo přemnožilo. Piče. Taky Další. žebraj do piče. A na Brácho. donore, na zeleně, Hippie, tu kde je jsi, toho hippie, no? dost. Tady je Zeleno, AK, donor. vole. Granata prosa blízká, hromení mobilu. Ore, belere, čokodýre, belere. Tady je Oj, Škorpion. oj, oj, blядь. Vole, ale mám... Zeleně, mám 20 FPS, keď streamujem. A granát zůstal na místě, klasika. To byl slabší sodek. Trošku. Takové to šmeličko. Ty vole, stany jsou vyházený, ty vole. Piče, žádný penis. Jo, Mete něco- pozdrav Bukra. Mám vás všechny pozdravit. Vás 3 další streamery tady na TeamSpeak Laken. TeamSpeak Laken? Od koho? Od Dula 94, jeho bracha.
A Michal 77 Hu, jako Hungary. Jo. Tulakem už nechodí, nevím proč. Tam bude nějaký šme. Peu Pristin, pojď. Tak nic. Já mám u sebe Vornové, jsi řekl, že chceš vzít, vole. Jo, co to jo, bylo? já jsem našel, víš, a tak hledám. Že to není ani 20 vteřin a tady se to spamnuje, vole, hnedka. Ty piči. Pičo, to je jináčí pač. To je úplně pač dělaný na to kurva za Racio DNA. To ještě někdo hraje kapacitku černou? Kvalita? Čekáme na Hippio a půjdeme na letiště a můžeme jít třeba na plný server a udělat KFC, proklatě dobré palby. No ne, dívej se, co oni mají za trapné helmy na hlavě. A já, že budu jedinečný. Tak asi nic. Piče, vole. Kožaci vyjebaní. Kožaci, přesně tak. Hlavně, že mi to zlomilo nohy, ta skurvená granatovská piča, vole. Zas mi to nohy odjebalo, vole. Chápeš to? Kilometr jsem o to byl. Zas bot a bot, ty vole. Takže to zase je ten buk, vole, co byl na experimentálu. Ano, klasický prostě buk. Že ta hra stojí za toto koupit, v Early Accessu. No, nevím, kdo to dal, to je nějaký frajer. To tak zaperdolil. No, Tak já si můžu dělat splinda kokot. A už se nespavnuje nic. Takže Booker bugnul? Nebugnul. Mám to si někdo tuhle černou kapacitku, vole. A jaké kvality je? No, vole. Full new, vole. Warn. No to jsi mi dal jako damage. Jak žebrak chodí. Sorry, to piče, jsem nevěděl. No tak příště vědět. Ty vole, tak máš si to opravit, ne? Kurva, máš... Nemám hnědku, nemám hnědku. Hnědku? Umíš opravovat zipy, ne, vole? Počkej, já se pojďme, jestli tu je, nemám hnědaka. Tak kde to je? Tady to, vole, před tím stanem leží, ty kokot. Tady je, vole. To nevidíš tu černou? Aha, vole, ty vole, to nejde vidět. Ty jsi kokot, právě, to je... No, ale ta grafika, ta GTX 950, to je něco. Nějaký zásobník do té MPC? Hlavně, že mám 3 bilety. Já mám do UMPčka, jsem našel. Dobrá hra. Braille hezký, ty piču, tady jsou nový pilotky. Rocket Aviators. No tak, Oscar řekl. Rozbitý. Everybody Detroit. Surprise, motherfucker, chci Dej mi to peučko, Bukeris. Tady je lopata, ty kokot. Počkej, do píče. Kdo je heli Crashena ďalej? Jebej na heli, dupy do myška. Kde Tak už to som na peučko? kopcu. Kde máš do píče? Pecky, bomby, jaký fulži, kurva. Borce mám pro vás Braille, vole. Ja si vypnem stream, lebo... Cože? Ja si vypnem stream, lebo tie FPS-ka sú strašné. Je to v trapu. Nech zrobia nový engine, mone, lebo... Oni předou na... Ale to má 64-bitových servek, to by mělo jet... Tady vy máte dobrý rozpoložení, jeden z Prahy, druhý z Brna, třetí z Ostravy, ještě vám chybí někdo z Olomouce třeba. No a někdo a hippie je z Košic, takže prdel Slovenské republiky. Takže... Yes. Řekl si, že jsi žil v Praze půl roku, takže jsi Pražák. Konec. Jo, urvený pro. Asi. To nehraje roli, všichni Češi jsou Pražáci, takže čest. Jdi do hajzlu, vole. Jo, Brno už není Morava? A Brno není Morava? Ne, Brno už není Morava, kámo, to už není vůbec Jižní Morava, vole. Je to Morava nebo není? No jistě, že to je Jižní Morava, vole. Kámo, ten Škorpion, co má za grafiku, vole, tak z Metal Gear Solid 2, ty vole, nějaký shit úplně. Hlavně, že všechno náhaj. Jsem nepovedl render, vole. Očividně. Hlavně, že tu se naspanovali 8000 flare, to využiješ. Hele, prej, Microsoft.cz, YouTuber Steak, OK, dík, vole, ty piču. Dobrý flare. YouTuber Steak má hlavu jak hypinací penis. Nic, mrdáme na to, nejdeme odsaď, tady se volá... Jdeme, ještě Hypino, počkej, Hypino přijde na bomby. Ale piče, jsem Baty chtěl na kafe pozvat, kurva, že ji ujebu a kokot nic, jako. Holka řekla, že jsem zmrdal, za 10 minut na to jsem jí vypnul sekerou. To je hezký, tak stane se jako. Já mám kožený šítí. To je dobrá hra. Nemůžeš teda do ruk, ale vyhodit to můžeš, jako ty kokos normálně. Dívej se, co tu se nasponovalo, hej, Gordon Freeman. To nasponovalo. Pačidlo. Pohrabáček, kámo. Životní sen. No, ale kamo, tu se spanou takové věci, které v 58 se v životě, takže... Prej Ostravák se vyzná na mapě, vole. Jednoznačně.
Hippy, dělej ale. No však už běžím dole No to kopcom. tvoje už je, vole, jak... A však Ještě ne, vole. kurva. Už musím sem tam dát čo pozrieť. Hľadám Ale nic hunting nepotřebuješ scope. pozrieť, vole. Ty Mám budeš na blejsku, ždýko, kurva. jak bude střelba, tak jdeš první na vřavu. Dobře. Jo, tam je, s blejskou určitě. Tam má ten škorpion, to je jinak šmelko, ty vole. Váník, Úplně pičo. taká úplně šulačka. Jak řeby komet. Hřeby komet, vole. To bych Mám si dal, ráka s vole. 24. To mi dáš, Či ten 25. Co je nového, samé bugy? Ale tak relativně bugy. Pogi lady. Yep. Co tady máme, ty vole? Nějaký flare. Magnet can me some more. Lightbrute tracksuit jacket, vole. Sigma holomoc. Jdete s tím fotbalem do prdele, vole. Mě nezajímá, jaký fotbal. Holomoc. Sigma holomoc. Baník tento rok hraje o titul. Baník hraje o titul, kurva. Pozor na ně. Tento rok hraje o postup do druhé ligy. Váník, piču. Zatím jsou první, jako. Uvidíme, jestli to bude nějaký squatter v Míštínu. Jsme třeba s portrem vypne úplně jakože jináčí Na pána. podpalovač. Že ty sluchatka jsou nějaké citlivé na zvuk, vole, co to za sračku, vole. Bubble pekla apple pie, tak já udělám taky šmelo, řeknu, já si dám ten koláč, jak nám řekne ne, tak já řeknu, ok, tak ho nebudu brát a pak ho dám a pak to sodu na kočku. Vypadá, ne? Nebo můžeš ošukat nejdřív. Ty vidíš to? Jako teplej jablečný koláč. Jedině apple eye se přiblíží EPP. ženskému ňadru. Teplu. Na Patrotě na letišku to řadně žije. Vasice 2 ani jak to v radiovce. No zlato? Stihla si všechno? Už si vypumpovala svoji náladu? Já si dám ten apple pie, right? To nevadí, že on je v troubě, já si ho nabídnu a kdybych ho náhodou snědl, tak znáš mě, víš jak to je. Jo? Dobře, tak ale potom mi zaujím, v kolik to tak cirka bude? Ty kuko, teda Na kolik to mám počítat? Dobré, čau! Ahoj. Hippie, dělej. Tak už. Já jsem si, Tam. kurva, něco udělal ráno s uchem, kurva. Mě začalo v uchu pískat, pičo, a já mám tak citlivé uši dneska, vole. To shit. Tak a my doma to, co máš ty, tak mám taky citlivý uši, vole. Ne, jako to pozor, jako Maggie sice je někdy hektická až moc, ale numero uno. Tady další mosin, jo. Market jak je pod tlakem obrovským, ale fakt jako, že musí stíhat a tak, to je trollo. Já každá baba, vole. Ale třeba hippie jak je pod tlakem, ty brďo. Že hippie? Vládám to. Vždycky to znáš? No kde jste, Optimismus, kluci, já jsem tu, vole, za optimismus. kempený, čekám ještě na hippinoida. Já taky čekám, ty vole. Ten hippie, vole, co dělá furt? Já už vidím Myškino, ne, já jsem na To donorej říkáš už teraz. 15 minut, vole, furt Tak už ho plavově, že vidím, jsi. normálně. Není, vole, on, kurva. Ale mohli jsme někdo odlogovat 1.50, co? Bukra, nemáš strach, jakože přijde nějaký vibe? Nemám. Už měl přijít vibe, vole, když už došel, No, na vole. letišti je ta slavná textura, do které oni se kempí. A já bych chtěl se podívat do militárky, jestli to sponuje itemy. Dobré, já si lehnu, zajdu si udělat koláč a počkáme na IPO. Pak se někde budeme odlogovat nad Myškino, napojíme nějakou 50, třeba na 5 slotů prázdných a čekneme Myškino a půjdeme na letiště a chci nějaký military gear, zkusit helicrashu weba a potom se můžeme pokusit auto nějak zprovoznit. Třeba Icarus a budeme jezdit tak full geary v Icarusu, víš jak. Jiný převoz. A Booker se převleče do halenky, do policejní čepky a tak a bude dělat toho vypravčího autobusu. Tak vole. Bomby. Prej vypravčího autobusu, ty vole. Ale nevím, jak se tomu SKS-kové říká. naboje mají toto, nový tento. Viac? Nemají. Teraz som našiel, a sice nie, to boli 9 mm. Kurva, tu je toho dosť, ty vole.
No tak nic, no, tak jsem se těšil na Apple a očividně baba zapomněla vypnout plyňák, no a ten Apple Pie je v piči, on buchnul, že, takže do videnia. Takže tam už máš díru jak do prdele, no. Takže to vypadá tak, jak rozstavený Godhaj křížený s vajcem, takže to bude chuťovka. To asi jo, tyhle. Hippie, dávej tomu, kurva. Máme se dívat 5 lidí na streamu, kurva. Na mě se dívá 8, vole. 8? A to si docela dojebal, že si kurva smazal tam ten. Ale stejně to tak bylo. Já jsem Na vás se aspoň tak to pozerá. A dívalo se na mě fakt, vole, 8 lidí, vole. A proč ale? Takže to nemůžeš počítat, takže minus 2. Ne. No, Geisler, takže to je další minus 1, takže docela banán jako. Počkej, se pojďme do streamu. A jestli streamuje Baty, tak já možná i půjdu, jakože... Nestreamuje. Má 45, vole. To je nic moc, jako. Ukaž to. Tyhle, co je? Fileland Baty streamy nic, jako co je? Ještě je skoro. Pátek, vole. Já prý skoro, 6:45. Další blejska. A Filena už si vyhledávám v databázi, vole, lidi na počítači. Zjistíme adresu a půjde na Vibe, kamarád jeden. Už ho mám v hledačku. Na koho čekám ještě, furt ten hippie, vole, nedošel? No, zajisté, vole. Tak já už, hippie. Jako já jsem už vidíš Myškino, že? Ne, já jsem v Myškině už. 10 minut do Myškino. Ale na jinom serveru. No dělej, tak tam ale, jste to vy vylutili, tak potřebujeme a já dačo. Ale nepotřebuješ nic, si tam škorpiona a jdeš bomby, ne? Co ti jebe? Tak škorpiony tu leží na každé piči. No, škorpionů je veľa. A ta helma je pěkná, ta SSH. Co říká ten lidi, Booker, co říkáš na to video, nevím, jestli jsme se včera bavili na tu lišku tam. Docela zajímavý, vole. Piča jsem pičus, vole, toho vlka. Predátor prostě. To vypadalo pěkně to video, fakt, že? Sice grafika, že bych grcal, ale jako... Nereálný. Ten jelen jak zařval, oni se podívali, začali utíkat, říkám, ty piče dělat, teď zavíčeli vlci, on se otočí s tou posavou a vlci ho napadli, ty kokot, já jsem normálně kamo fakt už dával ruky pod stůl. To bylo fakt pěkné, ale to než bude, stačilo dneska, jak jsme běželi kolem toho černé, jak ten jelen se tam předvedl s tou strnkou toho rybníka. Tak jsme mi jebali, vole, v té vodě. No, ten tam dělal beatbox s nohama kolem toho šutru, to bylo top. Tak já nevím, víte co? Tak pojďme se odlogovat Booker hippie. Denmark Danflut. Logujeme se, půjdeme na severozápad. Ano? Halo. Vypla si želičku a prosím tě, ten Apple Pie to, on vypadá jak rozstavené vajíčko s olejem, jo, prosím tě. Takže jako... Jo, ty víš? Jo, tak to potom, jo. Tak to potom, no, tak já jsem si to chtěl dát, ale jak jsem viděl, jak to je žhavé, tak 350 stupňů, tak to by mi odpalilo asi zuby z dasněma a rozstavilo jazyk a... Takže já si počkám 2 dny, než to vychladne a pak to možná se bude dát jíst. No. A ta vodová struktura, tak to bude úplně top, už je na mě zombík, Marko, musím končit, jo, potom mi teda zavolej. Dobre, čau. Už jde na mě. Zás, vole, zase Fujir a zase jde na mě ten zmrt. A kde ho máš, vole? Tu je na severu, se nás ponoval žebrak. A dostal hybí, jestli ty pičo, dostal žebrak. A druhou. Teď jsem ho mysnul. Aha, ty vole, dostal lagu. Dobrý bab. Pojďme na sever. Dám plynovou masku a i toto naraz na hlavu. Jinak co se týče černa, je to černo změněné, nebo jenom to berezí došlo do změny? Tam je zase další zombík? What? Tady je budka, si jdu do ní odlogovat, jdu na 50. Tak abych hodnotil 0,59. Dívej se na to, co já najdu svičku do automobilu. No kurva. Nech ti nejebe. A mám baterku. No kurva. Nám chybí jenom ten automobil. Tak nám chybí jenom 4 kola a postavit karoserii z dřeva. A zapnuté hned. Flintstone, vole, do piče. No kurva. Že jo, to je blbost, co? To je sračka. To je největší píče. Ale to je ta změna toho niku, víš jak? Booker, CZ a Book R. Jakože Book, chápeš? To já se jdu dívat na Booka. To si dojebal Booker, ale. Booker jdu dá, hrajeme všichni spolu. Já počkej, Booker, to byla ta postava v tom? BioShocku. Trojce?
Jo, Infinite. Věříš mi, že já jsem to projel a já vůbec nevím, jak se ta postava jmenovala? Buckle do it. Já jsem taky amatér. Já jsem, protože hodně lidí to přirovnalo k Half-Lifeu a Half-Life je srdcovka, tak jsem si koupil Infinite. Pičo jednička jako docela atmosféra k hovado, strašidelné, graficky to bylo úplně, ty koko, to mě ničilo. Dvojka byla už lepší, graficky pěkná, a trojka byla hodně dobrá, to se mi hodně líbilo. Dále nevíš, kdo to psal, že to mě udá. Psal dost? Jo, ten mě začíná hejtovat, no tak to je dobrý, vole. Dobré, já pojím Sonics, jo? Hackers Forever, takže jdeme. To je týpek, vole, co přestal chodit na streamy, protože jsem si pořídil mechanickou klávesnici a sralo ho to ťapání, vole. Ajajaj, no vidíš to ale? Mechanická klávesnice, jako jaký v tom je rozdíl? Mechanická, tak jinak máš tam membránovku, tohle je spínačová. Já se v tom nevyznám, já jsem kokot. Čo rozprávaš? Mechanická je top. Jsem si koupil klávesnici za 300, bomby, vole, si jedu, kurva. Jsem si koupil klávesnici za 2700, vole. Tak, presne. Tak mám aj ja. Ale ne, tak já beru jako, ale mě by zajímalo jako jaký v tom je, jako jasné, značka, kvalita, toto, no. Ale je to rychlejší, vole, že jo, ta klávesnice. Já se žeru na Sonics, to je... Ale kokot. Akože my sme sa dostali na Ne, myšky, to je no a teraz blbost, ale ideme... nestreamuje, ale. Počkej. Je fakt jo? Počkej, mu napíšu, ať přijde tady, dáme 5 streamerů. A pojmenujeme se banda Cine Minis. Allah Akbar. Chipmankové, kurva. Mate, ty si ten konfig nastavuješ sám nebo podle nějakého návodu? Sám jsem sám. Pičo, takový hejty, kámo. Pičo, kamo, co mám s těma ušima? Já jsem, pičo, úplný žebrak? Ja. A napsal Dula, vole, co má 151 cm výšku, pičo? Koko, ramata. Ale všichni se mají radí, ale když přijde na řeč o Madcore menu, tak všichni to je čurák, pičo, hack. Já to třeba neříkám, vole. Ale kurva. Já to neříkám, kam, já jsem nikdy neřekl, že jsi čurák. A jako jediný jsem ti říkal mete, to jsi ještě říkal, že každý ti říká kormene, vole, si jediný řekl mete a ty se z toho s malem udělal, vole. A já to jako myslím ironicky, ale jako... To prostě lidi, víš jak, mi se líbí to, že... Ty pičo, hej, já se napojím a tady vedle mě, vole, kurz stojí, kurva. Takže víš jak, že lidi tě znají piču a prostě víš jak, tě berou do huby, víš jak, to je prostě úplně demence. To je stejná pičovina, jakože u něho je nuda, tak jdu na druhý stream, vole, na týpka, se kterým taky hraju, vole. Demence level 1000, vole. Ještě čekáme na toho, na Jekaterinburg. No koho? Mario Lemieux, no na tebe kurva čekám půl hodiny, jak Mario Lemieux. No však ty si hovoríš, že sa dačo prepájame, či čo? Kurva, Pittsburgh Penguin do piče, taktik. Čakám inštrukcie. No, já ti dám také instrukcie, kurva. Zás Slováci zdržujou, kurva. Pokaždé Slováci, pokaždé. Beru Sergeje do ruky a jdeme na to, pičo. Bomby. No čo, takže anarchii ďalej, ideme letisko? A já ti dám také anarchii, kurva, dupe na ten Sonics. Píšu Redovi, kde jsi, ať se nevypnem, a on, to je v pohodě. To je žebrak, vole, počkej, ho vypnu. Ale ne, Dula, Redovi jsem psal. Už mi psal, počkej? Prý mě poznáš celý v červeném. Zajebal. Když on se nenapsal, vole. Dobre, tak já mám 193 cm, tak. To, what the fuck. Ale já jsem riadnej piči na tom Sonice. Piče, dupej, prosím tě, dupej. Kam? Dívej se na to, kamo, mě SKS-ko. Ty piče, to je hra, to je hra. Ty vole, normálně. Dobré. Nemluvím nic. Jdem takticky. SKS-ko mi spadne pičo do křaku a musíš křako sekat. To je taktika jak piča. Ať já teď nevytáhnu ani zbraň, bo to je desync.
Jdem do toho, pojď do stanu. Vy jste teraz na Sonixe? Kdo je ten typek? Záleží kedy. Na Sonixu jsme, hej. A vy jste předtím hrali jaký server? Vyvolání, La Fartale myslím, nebo něco také, ve Favorit jsem ho měl. Ale kecal bych. Co zas je? To já jsem myslel, že vy privat hráte, kurva. A jak to nejsou zombici, tak to je bullshit. Jestli to nebudou zombici. Tak to někdo byl, anebo tu byl. To robíš piču? Hej. Hippie. Ano. Nerobím si piču. Jo. Nenakomentuju. To není ani jeden zombik, ty vole. Tak tu někdo je vybombardoval. Ty jsi Ty běháš už uprchače? Jo. Jo. Aha, já jsem tam viděl. Jako 50. Na letišti určitě někdo bude, vole. Ale poslední dobu, jak jsem chodil na publiky, tak minimální pohyb na militáry těch myškinu. Tak já nevím. No tak však ty ho stalkuješ a jdu na tě snaží se ojebat. To je ojebavači. To je pšonsci. Mála? Ty pilo má 150 000 follow a ty řekneš mála? No. Já mám SKS-ko. Jedu. No, třeba to seru, vole. Je zvenco. Hippie, takže ty jsi v trapu, takzvaně, jo? Piči, hej, choďte. Stretneme se na letisku. Tak dobré, my jdeme salam letiště, salam alejkum. alejkum. Tady je Pristinovej Peusko, pojďme. Jdeme letiště. A s hakovým křížem na konci. Obraceným. Mě tady nějaký kamarádství, vole. Slovak se spřáhnul s Čechem a vzniklo neskutečné přátelství. Ale na co, jako tam se sponou úplně gula už. Pičoviny, vole. Gula jak dula. Jak puk. Jdem na sever, jdeme na letiště, jdem to tam vytřískat. A jedna k dvou, že tam zase bude kokot v textuře zaseknutý a zase půjdeš, nikde nic a ze stěny vyběhne kokot a jdeš. Bulgere pičá. To je nejlepší, jak já jsem s Krtkem naběh a Krtek říká, zavřené dveře, tam někdo bude, říkám, no a jednoznačně. Otevřené dveře a tam hejkal se zvedečkem mrtvý, hejkal s zemkou, tak 5 lidí říkám, ty pičo Krtku, hej, vidíš to? Tak běháme chvilku kolem a nikdo nikde, tak já říkám, Krtku jdem, vlezu dovnitř, nikdo nikde, vylezu o patro hore a borec ze stěny, puk, puk a oba dva hotoví. Říkám, dobrá hra. Pojďte na ten sever, kluci. Tam, kde jsme byli v té budce, tak tam dáváme stráz a jdeme nahoru. Jo. Já si potom udělám čas a si zkusím to auto zprovoznit, ale třeba najít kola. Mám baterku pluginu a... Výhodou na publiku je, že lidi hrajou po většinu private, víš jak, takže ten public není takový easy, jak private. Na Steam Hunt. Já už jsou u toho, u budky. Já vím. Utíkej tím lesem furt nahoru. Ještě dám foda, počkám a jdem. Dáne, dupej. Počkej, jako lesem furt za tu budku dál, jako nakonec mapy. Jo, tím lesíkem, no, nahoru. Já jsem nad tou budkou v tom lese malem, tak já jsem na vrchu, jsem se na vás díval proučkem. Budeme na sever, to stříhneme k tomu, k Vavilovu. Ne, ten mají lesík nad tou budkou. Ty jsi říkal do piče, jsi říkal, nevole, z lesu budky, ale jsem to trošku mátl do piče. No, od té budky běžíš. Jo, dobrý, já jsem se chytil. No, tak nahoru těkete a pokračuj dál. Dula musí běžet, Dulo čest. Dula je profesionální hasič. Kategorie profesionální hasič. Hezky, taky fotí kalendáře, protože taky No. On má vytetovaného krokodýla a na druhém panenku Chucky. Na ramenu. Badass, no. No, badass, to docela k sebe ladí. Krokodýl a panenka Chucky. Tak jak třeba dát si rohlík se zmrzlinou, víš jak. Ale já jsem měl třeba chvilku, kdy jsem si dával suchý rohlík s okurkama, kamo. To je jináčí chuťovka. Hippie. Tu som. Tu som. Dávej k nám na server na public a dobíj letisko, oka? No však. Ty vole, dívej, zas bekačka, hej. Pokaždé, vole, jak na ty jedny z 5 publiků, tak pokaždé beka, bez 101 a ještě ti sepoj, nebo jak se jmenou ti kokoti. Hackerští, vole.
Jinak lidi na Twitchi, jak vám to jde, dobré? Ale vem si, že Bation je cosplayerka a youtuberka rádoby. A já jsem mu nezval, ona začala nedávno streamovat, až víš, jak já jsem o ní vůbec nevěděl. O kom, o čem? O Baty. Tak ona má asi 6. stream teďka, nebo 7. Restart? Jo. Really? Ježišmarja. Jaj. To je amatér, vole, ten server. Ale už mi to aj zmizlo. Co to bylo za server? Lokální. Nemá to být do noci 24 hodin? Co to za ojeby? Jak se jmenoval? To byl ten... Sonix, už je 50 z 50. To jako really? Pojďte. Jdete na Sonix nebo zkusíme jináči? Něco vyber, to je jedno. Je tu... Aha, tam mám ban, tak to ne. Na MT... Na Permix. Na Permix. Ten takže není špatný. Spermix. Akorát to jsou všechno servery, které v černu jsou úplně... Kokot, jak hledáš úplně takové to chvění v těle. Jak ti pumpuje celé tělo a i rozkrok, tak to jsou přesně ty servery. Utíkej, Gridle, vydusi mě u Kormena na streamu, přesně tak. Můžeš mě třeba disovat za to, že já nevím, že poslouchám špatnou hudbu, kámo. Jako kdo? Jako já tebe, nebo? Ne, jeden ode mě, víš? A takže když ty posloucháš hip-hop a já poslouchám vole, dead metal, tak... Já jdu na metal, vole. What? Ne, já třeba poslouchám úplně všechno, jo? Já třeba, když mám náladu, tak já si pustím třeba nějaké dramy, nějaké slabé, prostě jenom takové vypalovačky, jo? Takové do rytmu, jo? Elektro, jo? Nebo pop, jo? Prostě, nebo třeba teď, co se mi líbí, tak to je ty vole, kurva, jak se to jmenuje? Bonnie M, jestli poznáš? Ty vole, ne asi, jo. Bonnie M, kamo, úplně sračka jak hrom, písnička o 3 větách, kokot. Ale kamo, písnička normálně taky šlehy, že prostě jedu v autě, otevřu si okno na děcka, řvu z okna, úplně jak děcka v piči z toho. Ale prostě ten efekt. Řezník je špatná hudba, Řezník není špatná hudba, Řezník je dobré, vole. A ten největší sračka, víš, jak jsi psychopán a pustíš si úplně nějakou sračku úplně a pak robíš bordel ve hrách, tak to jsou největší Já si pouštím třeba Michala Davida, vole, v létě, kámo. Okna dole všechny 4 a Michala Davida, ty. Nebyl to Gridons, co řekl, že počíváš na piču hudbu? Jo. A on přišel taky mi a říká, Booker, pošli na piču hudbu, zkusím tebe. Také šmelo, vole. No. Ale říkám, to bylo zbytečné, aby si rušil ten stream tam, víš jak. Tak to ale stejně, vole, stejně bát, se dívalo 8 lidí, ty vole. Já ti dám Marii Pojkarovou, Michala, ještě bude špatně, vole. Žádný pejskové se koušou, vole. I'm crazy like a fool, pičo, to je písnička jak pičo na Fighty v černu. S nekonečnou Jemkou a ve vodě tam plaveš. No a vlastně opravili ten bug, kurva. No jednoznačně. Got it, cool. Dobře, jsem ready, I'm ready to fight. Taky jsou ready, ty. Kill them all, kill everybody around my vision. On to má, ta helma, co má na hlavě, víš, jak to vypadá? Jak kdyby si úplně perfektně rozstřelil vajco od ptaka a koko dal si to na hlavu. Úplně, vole, z kořepina. Helma edice z kořepa. Polish, Polska. Dobré, kluci, pokračujeme dál tím směrem na sever, hore a bomby. Jsme na 4. 5. hodině a bomby. I když ta myškyňo, to je nový server, vole, to jsme mohli to myškyňo zkusit. Počkej, já vytáhnu Kajšmanke dalekohled a podíváme se. Kajšmanke, vole. Kajšmanke dalekohled. Ukáž? Ty vole, tam je enemy, vole. Jdem zpátky, tam jsou 2 Fujiri, otočte to, upytlači 2 Fujiri. Jdeme na to, kurva. Pič, jak to se první. To bude piče, díle se džíra kokoda, bude dostanem bomby, vole, počkej. Je tam, počkej, já ho spotnu. 2 tam byli, jo? Od plechače směrem na pytlač, poslední řada stanu. To tam probíhalo. Kde se mi nejde vytáhnout nic z inventáře, to je sračka. Díky za follow! Follow. Máte dalekohledy, kluci? Mám dalekohled. Dívej se na východní stranu. No, dalekohled, do piče. Nemáš, tak mám peuspot, nevadí. Mardat. Teď ho nevidím vůbec, ale byli tam, vole, negři. Možná zdrhli, ale... Kusíme face to face? Ne, jsou dole. Tady je dole ve stanu. Přímo před tebou teďka stojíme tady. Jo, vidím prava strana, držte se za stromama. Nebo hej, budem středit na blízku a nebo na statický cíl, oka?
OK. Let's hunt begin. Let's kill everybody. Ty jak stojím, hej, on by dostal dobrou vypínačku. Hunting backpack, klobouk na hlavě, SKS na zadech a nějaké hovno v ruce. To vypadá na škorpiona. Jdem na něho? Kluci, co? Berem škorpíka, jdem ho rozbombardovat? Já mám jenom SKS. To je jedno, berem škorpion, jdem na to. Pojďte. Ty piče, dostanu bomb. U tanku teď je, máme šanci, pojďte. Move. Měli bychom se poznat podle těch skořepin na hlavě, oni mají klobouky, takže teoreticky musíme piče payback. Já jsou full gorka, vole, takže... A já to jsme měli spíš, že někdo bude spotovat a dva půjdou ho rozbombardovat, vole, protože to je výžad. A kryt si jméno, já budu volavka obecná. Mete jsem za tebou. Dobré. Akorát, vole, víš co, neser na to, Danfode, já půjdu s Bookerem je rozmrdat a ty, Danfode, zůstaň vzadu a zkus ho najít pro nás. Jak nás piče někdo nevypne z dozad, piče, bod, kurva, to je... Danfode, vem daleko let nebo něco a zkus ho najít. Pojďme. No, je tak, pičo, a jdem na to, takže gamble, jo? Nevidím do piče, vole. On bude někdo zašitej, anebo zdekoval se, ale pičo... Jsi si nešel od logy, vole. Já jsem dostal laga kokot. Zkuste naraš... Já vletím do pytlu, jestli není v pytlu schovaný. A dostávám dropy FPS, takže možná, že tu bude někde schovaný. Jsem schovaný u těch dvou tanků vzadu, no. Kolem nich jsem proběh. Dobře, jsem v pytlu a tu není. Kde je ten zmrt, vole? Kurva! Ty ten někdo by... Kurva? To Co, bylo máš po ho? mně? Třeba? Jo, já to koupil. A kde jsi byl? U těch dvou tanků, vole, kolem kterých jsi proběh, vole. Tam jsem to chytnul. A ty jsi proběhl kolem nich, on tě ze spodem narval? Ne, to je z boku. To běžím já, vole. Hej, tak zdekuj se dostanu, bude mezi stanama šešklat. On musí být někde schovaný, vole. Země chče karev hlavně, vole. Do pytlu, utíkej do pytlače, do pytle utíkej. Do pytle, schovejte se někde. Musím ho uvázat do píče. A já se dívám a nevidím. Já jsem ho chytl, že já mám frakturu, kámo. Nevím, já jsem to chytl, jo, tam běhá, jde u tanku, ty teďka. U těch dvou tanků na boku za plechem? Jo. A kde dolů směrem nebo mezi stanama? On šel tam, kde jsem měl nejspíš já umřít, ty vole. Šulin, vole. Já teď mám ty tanky čelně na sebe. Ale Někde tam bude, jak je ta vejda, pak jsou ty dva tanky, vole, tak tam někde asi bude, vole. Šulin, vole. Ty piče mě nerozbombarduje do piče. Aha. Jak řekl Blacku 2 streameři, my jsme 4 streameři a nějaký randomax skurvený. Teď tady běhá před náma. Tady před náma teďka. Ale kde? Já ho nevidím nikde. Jak jsme se kryli, tak jak jsou ty dva stany čelně, nalevo od plechovky prostě. Jsou dva stany s vchodem od plechovky. A on je někde v nich, jo? Jo, někde v nich je. Jde po něm zombík teďka. Pič, já neslyším nic, ale kurva. Neběhám po východní straně. Teď vyběhl a jde k těm... Jo, je okolo nějaké, přesně tak. A těch nakladěků to je vela, vole. Prostě Ty pičo, tak kamo... jak máš na levé straně ty stany, vodorovný stany, tak tam je. Jo, já vím, co myslíš, ale... Zkuste se zbraněma už běhat, musím ho chytnout. Tak já to pobě. Asi jo. Tak to jsem viděl, to asi možná zombíka, víš? Vím, že po něm šel zombík, tyhle. Pičo, ty vole. A to mě musel hitnout von, jako, bez prdele. Já jsem teď zhruba v polovině na východě a nevidím pohyb, vole. Takže on tady totiž běhá, on vždycky zmizí někde. A už ho vidím. Teď je přímo přede mnou. What? Jak je to BVPčko tady na konci, jak je ta poslední strážní věž, jak je ten obrovský, na severovýchodě? No. No a kde tam Sirka běhá? No v tom prvním stanu hnedka, jak když úplně jdeš vpravo? od myšky. Jo, teď běží, teď. A já ho nevidím do piče.
Dan, nemáš ho přímo před sebou. Já jsem u té věže, vole. Piče, neslyším střelit nic, no. Až teď, vole. Jo. Střel. Piče, kamo, to je more. Přesně tak. Dobré, já ho středem vezmu a otočím to. To si ty Dan furt, jo? No, ty zvenku si. A kde ho máš, přeběhl ti mezi stany, nebo? On má mountain backpack? No, já jsem ti vydal přes... Oranžový mountain je dán, vole. Já vidím, oranžový mountain, já jsem v tvojich zadech. A já tady stojím za plotem, schovaný. Je možné, že by vyběhl ven z toho plotu, ven? To je na piči, to ve stromech on tě vyfejkuje jako kota. To je bukr, otoč se bukre. Jo. To já, vole. Já mám zlomenou ruku, takže já netrefím ani píču, vole. Já mám fracture, vole, no. Jebem na něho? Nebo bude nadržený? Víte, co já mám nápad? Pojďte se mnou, vraťte to zpátky, pojďte. Já ti udělám sprinta, pojďte zpět. Uděláme úplně šmelo na něho, vezmeme si do pitlače a on bude nadržený, on půjde, nebo to odloguje. Myslím, že to šel spíš odlogovat. To nevole postaraný za ušima. Já jsem neslyšel ani výstřel, jenom jednou SKS-ko. Ale byl to ten s tím kloboukem, ne? Jo. Myslím, press vestu měl. Nevím, ale myslím, že ten improvizovaný backpack na zadech. To tam pípe do píče. No ty brusli hlavně, kámo, vole. Já bruslim, no. Čo mete, co ti tam pípe do píče? Pípa? No, slyším vole. Mě ne, vole. A slyším to od tebe jenom. Ale já, jak se viděl na Brumenta, tak ty vás, tak nevidím, že mi mikrak mluví. Pípe, no, ale iba keď rozprávaš, tedy to pipo. To je sračka. Kryjte to, ať nám to nenaběhne, ok, mu udělám sprint. Pičo, Winchester? Střelba? Ty pičo, bracho, co bylo za jebu, počul to bylo Winchester. Ty pičo, ne kamo, toto je jak Effenfall, vole, vystřel. Toto. Kamo, takhle má Effenfall, vole, vystřeli. Mi neříkej, že už ho přidali, kamo, to byla bomba akci, to není Winchester. To má Effenfall taky vystřel. Ne, anebo no, jedno z toho. Bo SVDčko má nové zvuky a takhle střelají Effenfall. Pojď sem, Bogdan, nejbej se. Ty daleko, pojď tu, tady pod stěnu. No pojďme úplně. Tuj. Kamo, tak to má po piči zvuk, vole. To bylo v tom videu, já jsem to viděl. To vypadá, že on je někde na Sniper Hille bude ležet. Buď SVN, nebo Effenfall. Čo, nějak to ne... Jo, jaká, vole. Vintoreska, jo, tebe jebe, to není Vintores ani kokot. Počkej, já se musím pojít, jestli náhodou textura se mu neukáže, vole. Kokotovi. Abych na zdař Bůh pičo vlaštovky střílel, to je zase jaký psychopat, vole. A nebo to rovnou zdekujem na to letiště a jebal je pes, či? Taky možnost. Tak pojďme chalani, jdem na to. Půjdeme z východu po východní straně a vyletíme na to a bomby. Vidím ho, mám kontakt. Vidím ho, kde se na Sniper House, je na Sniper Hille. Tam běhá. Pod stromem, zkusíte ho sundat se mnou? Krasavec, 300 metrů náměr se SKSkem. No mám na moje 12 hodiny, tam za stromem je schovaný. To je úplně kamo na kill jako kokot. Teď se přemísťuje, úplně na špici. Teď je za borovici schovaný. Ale úplně krásně, teď se pohybuje. Jo, v podřepu jde. A myslím, že jsou dva. No nevidím do píče. Hej, píši, půjdeme ho rozbombardovat, pojďte, zkusíme ho vypnout. Pojďte za mnou. A mějte guny už ready. Mám, tyva. Když se podíváš po svojí levici, Sniper Hill, tak takový ten nejvyvýšeně, vrací se zpátky, teď ho musíš vidět, jak se vrací zpátky. Teď,
Vidíš, jak tam běhá? Jo. Teď víš ho tam? Jo. Úplně easy. Tak zaměř se na něho, 400-300 metrů. Až se zastaví, tak je náš. Jak se hýbe. Teď dívej, teď si čupnu, víš ho? Jo. Musí být náš. Čumí sem. Dobré, já se rozdýchám a dáme mu, připravte se na střelbu. Já jsem nachystaný. Já si musím počkat, až se mi oddýchá. Píče, já už jsem nachystaný, já čumím na něho. Ready? Jo. Teď. Hýbe se. Počkat doleva. Zkusíme hunt na něho. Kde zmizel? Zůstal? A on stahoval po tom kopci nahoru, ale doleva to točil. Mě došli náboj, vole. No, on šel úplně na kraji mapy. Ty piče, tak kokotina toto, jak on mi to vyhazuje z toho inventáře, Ty koko, mě zrujnoval, kámo, tu vole, Gorku. To je píče. Jo, je tam Borec vypnutý, hele. Jo? On tam vypl někoho. Tam je vypnutý Borec, pojďte to rychle lutit, pojďte se no, pojďte. Jdem tam. Kdo bude zase lutit, kdo chce jít lutit? Je tam Borec vypnutý ze sniperou asi. On ho asi vypnul a to byl možná ten Pokémon, kam jsme šli. Dobrá, vytahu Škorpiona. Jdeme na to. Teď jak běžíme furt čelně, tak tam je Borec vypnutý s Ghost balaklavou zřejmě. To by mohl být ten kloboučník. Furt rovně, a bacha, tu není nahoru zakempený ten kokot. Furt rovně na ten sniper house půjdeme, uvidíme. Teda heal do piče, 100 foot petu, vole. Bukre, vemem to zprava, bo on točil doprava a pak šel doleva zase, takže... No kamo, jestli máš zvědečko, tak to bude piče docela dobrý fight, vole. A to je mrda, vole, že já mám SKS nabité a nevím, jaký munici v tom mám, vole, kolik ji tam mám, vole. To byla sračka, vole. A jak, vole, já tam nevidím vůbec tu munici, chápeš to? Normálně dej load jenom. Přetáhně dej load, on to dobije jenom. On to jenom dobije, vole. Počkej, jak load? No, přetáhneš na to náboje, dáš load a on to dobije jenom. Chamber SKS? Jo. On to dobije jenom prostě. To už nemusíš vyndávat náboje a on to teďka už dobíjí. A tak jo. Dávej bacha, bo on tu možná bude někde zašitý ten kokot. Tady po naší levici někde na tom vrchu by mohl být vypnutý. Tady je vypnutý ten Borec. Počkejte. On je slidnutý do piče. To bude on bez tak, hele, dívej, to je on, vidíš ho? Jo, to je on. To vypadá, Danfude, dáš rok? A aby jsme mohli vybrat? Ne, on má textury rozjebané. Aha, tak ti vybrat? Pičolák mám a kokot. Ty vole, kamo, 2 FPS mám. Ty pičo! Ty vole, to je nedohoven, vole. Co má za důležité věci? Nic, no piču. Zrujnovaný klip, ty vole. Myslíte si, že teďka už nejdou sortit náboje? Ale hlavně rychle, bo kurva... V pohodě, jako on nic nemá. Je vybraný už taky. Tu Ghost balaklavu mu vyhoď, já si ho vemu. Kdyby si jsme spíš lehnout dal, nebo jestli on je na vrchu piču s tím nezvede, nebo co to má, tak kamo... Banan v čokoládě. Vidíš to? To říkám, vole. Utíkej pryč. Je to, vole, on střílí z vrchu. On střílí z toho... Ty kurva! Dostal jsi? Nedostal. No. Pičo, ale... Kamo, ty vole, to je... co to je, ty kokot? Kamo, to je zvedečko toto, anebo FNFL. On střílí z toho. Ne od toho, ale z toho plešatce střílí. Kamo, to jsou jiné bomby, ty kokot, že? Ty pičo, to je kanon, kámo. Já jsem ti říkal, vole, kamo, ne... Lehni si, vole, já jsem ti to říkal. Kamo, tak to bylo úplně jasné, piče. Já zkusím oběhnout tak nějak jako zprava, no. Hej, zprava ho střihni a dej mu toto, já zkusím Danfuda Piče, to jsou kamo jiné mordy, ty piče to dává.